Takže nacházíme se u okresního soudu v Brně a já, pan Hlásenský a pan Pazour jsme byli na, jako veřejnost na řízení o insolvenci pana Kulendíka, kdy se jedná o naprosto šikanózní insolvenci ve výši 300 korun. A protože jsme poklidně seděli, tak čísla okamžitě. Ještě paní, prosím vás, ne, jo? Číslo vaše. Jo, nahrajte si ho klidně. Jo, další číslo. A tito pánové spolu se soudkyní porušili zákon. Dopouštíte se protiprávního jednání, stejně jako paní soudkyně, která nerespektuje ústavní nález, že veřejnost může dát najevo svůj názor. A my jsme ho dali najevo naprosto poklidně. Paní soudkyně uložila dokonce pokutu účastníkovi řízení, aniž by přečetla názvy, hodí vyloučila, aniž by přečetla tyto transparenty, které jsme drželi poklidně v ruce, ano? Takže vy se schováváte za zákon a nemáte absolutně znovu čísla, ať veřejnost vidí, jak se chová. No, já nevím, proč vám to říkáte. To není, to je přímý přenos, ano? Jak to ne? Vy jste vykonával zákon. No. A vykonával zákon. Ne, to není v rámci zákona. Dle ústavního nálezu má veřejnost právo vyjádřit souhlas či nesouhlas. My jsme dokonce ani takto nijak nerušili a transparenty, které jsme měli, řekněte mě, co je, dej mi ten transparent. Nech to, nemá si máš. Zopakovat. No, dobře, no. Jdem dolů, my jdem dolů. Ne. Takže ještě jednou, ukážeme ty transparenty. No, takže. Takže jeden z nich, který teda byl podle paní soudkyně dehonestující a? Dehonestující. Dehonestující, myslím, řekla ještě něco. Takže, že exekuční zákon je protiústavní. To jsem držel já, prosím. Ano. Potom tady máme. Že toto řízení, které se navýšilo z 300, ne, to bylo poprvé, když to není tak důležitý, ale toto řízení o exekuci 300 korun, šikanozní exekuci manželky, která se chce s ním manželovi, ano, tak což prokázal už za těch, jak dlouho to běží? 2017 až teď, narostlo, zaplatili, myslím, 15 nebo 16 tisíc. 6 a 7, myslím, 13 tisíc. Ne, 9 a 7 nějakých, ano. Takže a neustále se protahuje, není schopná rozhodnout a tak dál. Takže toto nás upozornila, že veřejnost dehonestuje práci soudkyně tím, že jsme tiše a bez jakýchkoliv projevů drželi tady tyto transparenty. Ano? Takže podle ústavního nálezu, který řeší, jak teda přenosy, tak je tam také, že nemůže, že veřejnost má právo projevit souhlas či nesouhlas s prací toho soudce. Ale my budeme muset končit, protože nemáme, my jsme nebyli připraveni na nahrávání, já jsem zapla teď vyloženě, protože mě vyhrožovali, že mě zase vyvedou, aniž tady pan Pazor, který tam byl, nedržel ty transparenty, přesto ho vyloučila. Pan Kulendík, ona když diktovala to, že protože pan Kulendík jako účastník si to nafotil, protože ona mu za to dala pořádkovou pokutu a nás jako veřejnost vyloučila kvůli těmto transparentům jako dehonestace, ale neuvedla texty těch transparentů do toho svého usnesení. Ano, a o to jsem jí taky žádal, ať to tam uvede, jestli opravdu se to může hodnotit jako dehonestující. Tak proto si pan Kulendík jako účastník toto nafotil, protože nevím, co je na tomto dehonestující. No ne, podstatný je, že nám jako veřejnosti, protože my jsme se hlásili, abychom mohli tu protokolaci uvést, proč jsme to vlastně takhle vystavili. Ale to jsme se hlásili až potom, co to označila jako dehonestující a vyloučila veřejnost. Ano. Problém je v tom, že já jsem pana Kulendíka zastupoval, je to tak zpátky aspoň 4 roky tady v tomto řízení. A já jsem tam právě namítal, že ten exekuční zákon je neústavní. A dosud o tomto nebylo vlastně rozhodnuto. Takže já proto jsem to tady vlastně vystavil, abych mohl po skončení jednání se vlastně soudkyně zeptat, jak tento můj návrh vlastně skončil. Ano, zda využila svého oprávnění podat ústavní stížnost
na protiústavnost tohoto zákona. Bohužel zatím nevím, a než se k tomu dostal, tak bohužel jsem byl takzvaně vyhozen. A protože pravděpodobně zatím to nemá pan Lázeňský prostudovaný, tak je tam návrh poslanské sněmovně na nějaké změny. Takže je tam návrh na zrušení toho exekučního. Takže zase se to potichoučku zamete pod stůl. Lidi jako pan Kulendík nebudou Kulendík zaplatili, tahají se tady po soudech, byl kvůli tomu nemocný. To jsou tisíce, tisíce. Já říkám jako pan Kulendík, ano. Tak vlastně nebudou odškodnění a ti, co jsou za to zodpovědní, prostě budou dál brát velké platy a podobně. Ano? Tak podobně jako tady soudce, který nesloučila dvě stejné řízení, ano, bylo v 10, teď je v 1, protistrana se nedostavuje, vůbec jí to není k tíži je jenom to, že se pan Kulendík brání. Ano? Já jenom k tomu vlastně exekučním, já už jsem to říkal v několika svých vysílání, že tento návrh exekučního zákona podali poslanci. Ano? A rovněž další poslanci podali návrh na jeho zrušení. Leží to teďka v poslanecké sněmovně. To, že poslanci mohou podávat návrhy zákonů, je v rozporu s dělbou moci. Protože není možný, aby jsem si podal návrh a zároveň o něm on jako navrhoval. To je prostě střet zájmu. Ano? A musí to vidět ta veřejnost, ano? Pokud to neuvidí, nebude to vyžadovat jako základní princip demokracie, tak se ničeho nedobereme. Přesně. Já jenom tady ještě paní soudkyně. Takže je to exekuce. Já si myslím, že se směl zeptat tady na to. Ano, takže tady máme, ano. Je to. Když já to mám zvíš. Tohle slovo už jsem slyšel několikrát, ale nebylo vidět. Jo. Takže my teďka vlastně jsme vás jenom seznámili s tím. Ne, já myslím, že už tady nebudeme tady nemá. Já myslím, že pošleme písemně, kde to jako jasně. Poškození. Nějakým způsobem, jenom... ale musíme být zvyklí na co? Že se nedobereme v této době ničeho, pokud veřejnost to sama neuvidí a nezačne myslet. Ale všimněte si jedné věci, že tady na dveřích jako v podstatě není nikde, že by jednání bylo neveřejné. Ano? Pokud někdo narušuje veřejný pořádek, pozor, veřejný pořádek, a tak potom může být justiční stráží vyveden. Paní předsedkyně, mě nemůže omezit podle občanského soudního řádu. Ten se na mě jako veřejnost, prosím vás, nevztahuje. Ano? A pokud rozhodla o vyloučení jednoho či celé veřejnosti, tak to musí provést usnesením. A toto usnesení musí být doručeno účastníkům nebo vyvěšeno na veřejnosti. Tak ona to veřejnosti. Usnesením neučinila. Ne, to udělala jenom tu pokutu. Jenom opatření. No, jenom tu pokutu panu Kulendíkovi byla uložena totiž za to, že si vyfotil ty transparenty, aby měl doklad, že to nejsou žádné dehonestující, protože ona to tam nenadiktovala, tak mu byla uložena 10 000 pokuta. Takže 300 korun exekuce, účelová pro nějaký tady osobní záměry, ano, se navýšila díky soudům, exekutorům o nějakých, já nevím, 9 a 7 tisíc a teď ještě o 10 tisíc, kdy teda u toho prvního... Já si pořizoval obrazový záznam, má to jeden takový háček. Totiž účastník řízení má právo... On si nepořizoval obrazový. Tam bylo řečeno, že si pořizoval obrazový záznam. Problém je v tom, že účastník řízení má právo si pořizovat obrazový a zvukový záznam bez souhlasu soudu, protože soud je povinen ze zákona tento záznam pořizovat sám. Pokud tak nečiní, musí oznámit, že tato místnost není vybavena zařízením pro pořizování obrazového záznamu a že bude pořizován pouze zvukový. A v tom případě nemůže být bráněno účastníkovi, i kdyby to tam mělo. Tak nemůže být bráněno, aby si pořizoval obrazový záznam. Nemůže, on je účastník řízení. Ano? A on to potřebuje z důvodu, že pro svoji obhajobu, aby bylo vidět gestikulace, aby bylo vidět chování dalších účastníků řízení a tak dále. To všechno jsou důležité momenty, obrazové momenty, který účastník řízení prostě potřebuje pro svoji obhajobu. Takže mu paní soudkyně dala 10 000 pokuty. Je naprosto nezákonné. Nezákonné, protože na pana Kulendíka se vztahuje právě občanský soudní řád a tam není možno účastníka omezit, jo, obrazovým záznamem, protože on si potom, kdyby ten soud si pořizoval obrazový záznam,
tak on má právo si ten obrazový záznam vyžádat. Ale protože to nepořizoval, tak si pořídil svůj a tomu nemůže nikdo bránit. Protože teď bychom neprokázali, že ty to ještě znovu je ukážeme všechny, že ty to, protože jiný papír nemám, ani jinou tušku jsem se ještě musela půjčit u toho prvního jednání, ještě jeden ten poslední, že ani jedno z toho není nic dehonestujícího. No a proč se pořídili tyto nápisy? Taky z důvodu, že paní soudkyně na začátku jasně řekla, že se bude pořizovat pouze zvukový záznam, že se nebude pořizovat protokol, protože se pak udělá doslovný přepis toho, co bylo řečeno. A najednou, když pan Kulendík začal vypovídat určitý věci, tak začala protokolovat, ale trošičku jinak. Ano? Takže a tlačila na něho vyloženě, aby, když on říká, ať takhle jsem to neřekl, jo? Tak, no, aby to bylo slyšet zase na mikrofon. Já to proto jsou blízko. Že takhle to nebylo a že žádá o obnovu, teda opravu protokolace a tak dále, jo? Takže my jsme to, ať nečiní nátlak, protože proč ten pořizuje zvukový záznam, proč bude přepisovat doslovný, když si stejně ten text upravuje podle svého představ. Ale nebylo to jenom to, bylo to, že se neustále usmívala na sebe se zapisovatelku, prostě ho na něho činila psychický nátlak, aby se dostal do nějaké, pod nějaký tlak, kdy prostě, protože pan Kuleník samozřejmě člověk je nervózní, má to nachystané a tak, a ona je navíc v pozici silnějšího, takže toto si nemůže dovolovat. Proto jsme to napsali, ale nevidím na tom nic toho. A teď, když nás vyhodila, tak tento tam nebyl. Byly tam pouze tyto dva. Takže při prvním jednání nevěděla, co má udělat, takže to prošlo v těch 10 a teď už si tak nějak vymysleli, co s tím udělají, protože jim to samozřejmě vadí. Ale jinak. Ona řekla, že jsou to dehonestační nápisy, aniž by uvedla text. Vlastně veřejnosti dala možnost, proč takhle si svoji jednání proč vlastně toto vystavila tyto nápisy, protože veřejnost má právo se vyjadřovat tak, aby se vlastně nenarušovalo jednání. Tak my jsme to udělali touto formou, že jsme zvedli plakáty a dali jsme to, i když jsem se hlásil, aby mi bylo uděleno slovo, protože pokud tvrdím a utvrdil jsem to i do toho spisu, že exekuční zákon je protiústavní, tak je možnost prostě se na to zeptat. Pane Kulendík, chcete něco říct? Ne, zatím nevím. My nemáme už skoro baterku. Aha, ježiš. My vysíláme živě. Jestli chcete něco k tomu říct. Tady je pan Kulendík. Jako exemplární zneužití práva soudce. Prostě oni tady pro 300 korun vyrábí exekuce. Úplně. My jsme to tak nějak jako řekli, co se já událo. Jsem tam, ty jsi dostal pokutu teďka těch 10 000 korun. To bylo za co? Za to, že jsem vyfotil ty vaše transparenty. Za vyfocení? Já myslím, že jsi pořizoval obrazový záznam. Ne, za to vyfocení. On vzal foťák a vyfotil. Prosím, pane Kulendík, pojďte tady za panem Lázenským. Tak jenom kvůli tomu, že... Jenom kvůli tomu vypálila... Ty jsi to neviděl? On vytáhl foťák a vyfotil je, protože ona tam nenadiktovala ty texty. A když vlastně ona se bavila vlastně s námi a on si to jako účastník vyfotil tak pro za svůj to dostal. Obhajov, tak on za tu přípravu obhajov, hned z fleku prostě 10 tisíc. Dobrý, já počkám dobrý. Minku, tak dobrý, takže zatím děkujeme. My nečekali, že budeme natáčet, takže ani... To jsme nečekali, ano, ale my samozřejmě teď musíme udělat nějaký právní kroky, abyste to viděli, jak to tady funguje. Ne, já vám to řeknu tak, ano, právní kroky nebo písemně jim to tady dáme, ale jestli se vám něco nelíbí, ano, jestli chcete, aby to tak nebylo, tak tady, tak je to okresní soud Brno venkov, řekněte číslo, pane Kulendíku, řekněte číslo spisu, protože pokud lidi se jim něco nelíbí na tomto jednání, na tom, že... Jedná se dvě čísla, 19 exe 3384 2017 a 19 exe 3391 2017 okresní soud Brno venkov. To je ten, co tady hořejí lidi přede dveřma, co je tam ten upálený. Takže pokud se vám něco nelíbí, napište svými slovy, co se vám nelíbí, co požadujete jako veřejnost, protože my tady nás pět, co tady jsme, bohužel k nějakým velkým změnám nestačí. A samozřejmě, že justiční stráž zase si vyhrnula rukávy, nasadila rukavice. Aniž by cokoliv vyšetřila, aniž by se podívala, jestli se náhodou nedostupouští protiprávního jednání právě ten soudce. Počkáme před
Nebo já počkám, no, před takže, no. Takže tím dobře. Jo? Takže jenom, jak jste slyšeli, spisový značky, rok 2017. A i kdyby nebe spisových, tak prostě je to praxe běžná. Za takže 7 let nejsou schopni vyřešit exekuce, prostě náklady exekuce. A zároveň tady, aby jsme museli pořád vysvětlovat, že veřejnost má právo být přítomna i během, i přes ty nové technologie, vymožte si to vy, pokud to chcete, ano? Takže soud má vždycky všude e-mailovou adresu, můžete dopisem, můžete jakkoliv, protože ano? My, když se tam to zúčastníme, tak pokud se vám něco nelíbí, jo, tak jim to řekněte. Bohužel dostáváme za to tisícové pokuty a tak dále, i když si hájíme a prostě... A platí se tak vlastně tady, to jejich, tady ten jejich chaos, ano? Hmm. Takže pokud to chcete, pokud se něco nelíbí, vyjádřete to. Nic jiného asi nám nespívá. Mějte se hezky, děláte.